Good morning, seventh class. What are we going to do this day or this lesson? From the past lessons, we know how to make present perfect tense. We know how to make a positive tense that we need have or has and past participle. You know how to make a negative sentence that we need again haven't or hasn't and past participle. And you know how to make questions that we put have and has at the start and again past participle. And what are we going to do this lesson? We are going to speak about two vocabularies, and it's ever and never. Tak, dobré ráno všem, co vás dneska čeká? My už víme z předešlých lekcí, jak se tvoří předpřítomný čas. Jak se tvoří kladné věty předpřítomného času, záporné a otázky. Víme, že je pro nás důležité sloveso, slovíčko have ve třetí osobě has a třetí tvar sloves neboli příčestí minulé. Když tvoříme záporné věty, používáme slovíčko haven't nebo hasn't a opět příčestí minulé. A když tvoříme otázky, tak have nebo has se nám posunují na začátek. Dnes se seznámíme se dvěma slovíčky a to jedno slovíčko je ever, někdy, a to slovíčko druhé je never, nikdy. Tyto dvě slovíčka si zapojíme do věty. Look at this sentence. Have you ever played golf? Hrál jsi někdy, máme tady právě to slovíčko ever, někdy, hrál jsi někdy golf? A odpověď je, buďže ano, yes, I have. A nebo že jsme ten golf zatím ještě nehráli a tak řekneme, no, I have never played golf. Ne, já jsem nikdy nehrál golf. Takže ještě jednou použití, ever, někdy v otázce a never, nikdy v odpovědi. Pojďme se podívat ještě na další příklad. Tak. Has she ever cooked a cake? Pekla někdy koláček? Kladná odpověď. Yes, she has. Záporná odpověď. No, she has never cooked a cake. Ne, nikdy ho nepekla. Druhý příklad. Have you ever read a comic? Četl jsi někdy comics? Ever, někdy. Kladná odpověď. Yes, I have. Záporná odpověď. No, I have never read a comic. Nikdy. Všimněte si, že v těch větách si hlídáme have nebo has. Tady has, protože třetí osoba she. Stále je tam třetí tvar slovesa. Tady je sloveso pravidelné, cooked, má tam koncovku ed. Tady je sloveso nepravidelné, read, třetí tvar slovíčka od slovíčka read, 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 read. Tak a máme tady ever, někdy a never, nikdy. Já jsem si pro vás připravila 6 otázek, které vám ukážu a přečtu. A vy na ně odpovíte podle vás buď kladnou odpovědí, anebo zápornou za pomocí právě toho never. The first question. Klidně si to teď v tuto chvíli stopněte, až vám ty věty přečtu. Ať máte čas na odpovědi. Tak, the first one. Have you ever visited Prague? To je první věta. Have you ever eaten octopus? Kdo neví, co je octopus, najděte si. Number three. Has your mom ever ridden Formula One? Pozor, kdo je tady osobou, na koho se ptáme? Ona, ta maminka, no? Number four. Have your family ever slept in a tent? Zase pozor, kdo je podmět. Number five. Have you ever played tennis? And the last one. Has your dad ever won a car race? Tak, tady máme 6 vět.
A každý z vás mi na ně prosím odpověste podle vás. Okay. I'm looking forward and goodbye.